dnes živě z našeho krásného studia s Mirkem Etzlerem, hercem. Já dodám samozřejmě jeho tvorbu, ale nejdříve pozdravím. Ahoj. Ahoj, Tereska. A víš, proč nedodávám tvorbu? Protože jsem se zaposlouchala do té písně od Jelena, Klidná jako voda. A vlastně mě to navedlo úplně jinam, než jsem původně chtěla začít. Tam bylo sousloví Skála se ti podá. A to je něco, co je s tebou pro mě tak spojené a dokonce i velmi blízké dnes, viď, pro tebe, ta skála. Určitě, skála se podává čím dál tím hůře, protože já pochopitelně stárnu a mám spoustu úrazů, které se ozývají. Musím jenom vysvětlit teda, že jsi horolezec, jenom kdyby náhodou můj obraz někdo nepochopil. Já myslím, že říct, že já jsem horolezec, je velmi nadnesené. Jo. Já jsem tak jako ve všem polovičatej a vždycky jsem i byl polovičatej horolezec, ale nesmírně mě to baví. A hlavně to je takový společenství lidí, který se nemění. To jsou lidi, kteří ti zůstanou přáteli, i když se nevidíte 15-10 let. Jsou pevní jako skála. Jsou pevní jako skála. A co je na tom strašně krásný, je to, že oni ani vlastně neví, co já dělám třeba za práci. Protože oni žijou ve světě, který je tomu mému nahony vzdálen a je takový plný klidu, ticha, přátelství, lásky a myslím velmi dobrýho humoru, takže já se tam strašně rád vracím do Adržbařských skál. Ale já jsem ti přerušila, že jsi říkal to tělo už a já jsem ti do toho tak skočila, takže to tělo už tak neslouží, chceš říct, nebo naopak tím letitým tréninkem už právě ví, které svaly se mají zapnout. No, takhle, mně je 55 let. A v 55 letech přece jenom už některé, já mám třeba koleno pravý úplně zničený, zdevastovaný, takže se bojím, kdyby zase vypadne a záda mě bolej. Měl jsem moc krát zlomený kotníky, takže prostě ono to někdy... jsem neúplně dobře leze do skala. Někdy to bolí, ale přece jenom ten pocit, když člověk sedí nahoře a tam lítají ty ptáci a ty dole ty lidi chodí, tak tam vlastně odplouvají všechny ty starosti, které člověk má. A já tam jezdím nabíjet, někdo to má třeba v tom, že chytá ryby, někdo to má v tom, že sbírá známky, někdo to má v tom, že dumá nad knížkama. Já taky dumám nad knížkama, ale tam dumám nad tím vlastně, proč jsem tady, co tady dělám a kolik času mi ještě zbývá. Ty jo. No? A dneska budeš taky dumat a jenom v Adržbařských skalách, nebo jezdíš i jinam? Já jsem toho projezdil opravdu hodně, ale dřív, takže teď já se vrátím do Adržbachu, protože tam mám jakoby takový druhý domov. Já tam vidím své dětství a vidím tam všechny ty ptákoviny, které jsme tam vyváděli. Je tam spousta přátel, který se prostě nemění a proto já jsem tam šťastný. No tak vidíš, tam se možná ještě dostaneme v dalším povídání, ale já mám jinou otázku. Zachránili tě někdy skály? Až tak by se to dalo říct? Já mám pocit, že vždycky, když jsem byl sám, tak já mám tady shodou okolností teďka v Praze kamaráda Aleše Obršála, kterému se říká Ála, a on říká, to jsou ty naše kamenné milenky, které nás nikdy nezradí. Takže já vždycky, když jsem prožíval nějaký dramatický rozchody a musím říct, že v mém životě jich bylo docela hodně, tak tam jsem vždycky nabíral sílu na to jít v tom životě dál. Protože přesto, že já mám jakoby, teď už v tomhle věku asi ne, ale takovou pověst jako proutníka, tak já jsem vždycky všechny ty vztahy bral velmi vážně a ty rozchody mě velmi bolely vždycky. Takže pro mě to bylo taková psychoterapie zdarma s kamennými lékaři. To je ale krásný úvod blízkého setkání s prýproutníkem a naopak hlubokým horolezcem, polohorolezcem a hercem. Mirkem Etzlerem. Ale já se vrátím, mě to tak zaujalo, jak jsi se tak rozpovídal o těch skalách, ale nejenom přítomných, jak jsi řekl, já tam vidím svoje dětství. No. Tak co tak třeba teď vidíš, když se tam přeneseš? Co první, druhé, třetí ti vytane z dětství? Nebo skály? No, holky určitě. Ale co mě jakoby začalo docela zajímat, že já si nepamatuju věci třeba obrazově, ale pamatuju si podle vůní, podle pachu. Já třeba velmi těžko si jsem schopen, protože můj tatínek je opravdu hodně dlouho po smrti a bude to 40 let. No to by bylo asi 16 let, viď? Přesně pokud tak. Byl velmi mladý, přesně mladý tak, ale já si nemůžu vybavit třeba barvu jeho hlasu, ale pamatuju si jeho vůni. Fakt. Jo. Takže já vlastně Adržbach mám hodně spojený s vůní, protože tam ten pískovec, ono to je strašně zvláštní věc, protože Adržbařský skály, kdo je zná, myslím, že zná spousta lidí, tak ten pískovec vypadá, že to je mrtvá hmota, ale ona není. On žije. Tam je spoustu hmyzu, spoustu krásných mechů a má to takovou, já třeba když jedu z Adržbachu třeba po měsíci, nebo když jsem tam 14 dní, tak já si čichám k rukám, protože já pořád cítím ten kámen. Takže Adržbach mám určitě spojený s vůněma. Taky je mám spojený s velmi bojarýma večírkama a pak pochopitelně s tím lezením, kvůli kterému tam člověk jezdil.
No tak je pravda, že to není tajemstvím, že dlouho ten život byl bujarý. No, a dokonce tak dlouho, že pak musel přestat ze dne na den téměř být bujarý. Říkám to dobře, teď směřuji... Tak mému alkoholu. Ano. No, já musím říct jednu věc. Mě začalo vadit na mém pití to, že mě bere čas. Mně se nestalo nikdy v životě to, že bych se dostal do nějakých třeba problémů pracovních, jo? Že bych někam nepřišel nebo že bych něco neudělal. Ale já jsem zjistil, že když mám volno, tak já se ráno přiopiju. Mluvíš o minulosti, asi to není teď. Samozřejmě. A doma to malé miminko, já se ráno přiopiju. se Samuelem doma přiopijem. A když jsem se přiopil, tak já jsem třeba ve 2 hodiny usnul a pak jsem se podíval třeba v 5 a byl jsem nepoužitelný. A já jsem se najednou říkal, sakra, tolik času. Víží protože život. Já si pamatuju, když mamince bylo nějakých 36-37 let a my jsme byli malí, protože to byla zrovna doba, kdy umřel tatínek, to byla mladá žena, už vlastně nikdy nebyla s žádným mužem, tak ona říká, uvidíte, jak rychle vám to uteče. A my jsme se tomu smáli s bráchou, nebo respektive já jsem se tomu smál. A mamince bylo 36, tam je 55. To znamená, že to je o 20 víc. A ano, strašně rychle to utíká. A já jsem si jednoho dne řekl, je dobrý ztrácet čas. Je dobrý ztrácet čas úplným, kdyby to bylo aspoň třeba volizování známek a lepení do nějakého alba, jo, tak to aspoň po tobě zůstane nějaká hromada nějakých nesmyslných papírků, ale tohle nevedlo nikam. Tohle nevedlo nikam a já jsem zjistil, že ta ztráta času nebo to mrhání tím časem v životě je jeden z největších hříchů, kterýho se dopouštíme. Pokud já vím, tak je to tak 2 roky asi, co si dokonce musel, a to už samozřejmě bylo v době, kdy myslím, že už byl alkohol minulostí, nebo tak to víš ty, ale vím z vyprávění už z cest domů, že tam už jsme o tom mluvili, ale že jsi musel nastoupit nějakou jako razantní dietu a tak, jako, že no. To vím, že jsem o tom jako zaslechla nějaké, víš, a ty a dieta, rozumíš, ty jsi vždycky v dobrém konzument života v tom nejlepším. Ano, já to mám, hele, je to jednoduchý, je to úplně jednoduchý, já jsem, moje váha lítá nahoru a dolů jako prostě paternoster na obecním úřadě Prahy 2. Jo. Já jsem gurmán šílený. No právě, já si dokážu dát prostě 3 držkové polívky za sebou. A třeba teď nedávno se mi stalo, že já jsem za den snědl 4 čokolády. Jo. Takže ty už tu dietu nemáš. Ne, mrkvičky už jsem odhodil. Ano, mrkvičky jsem odhodil. Pravdu je, že já jsem se dostal jako na docela slušnou váhu teď, protože já jsem vážil 125 kilo. Což je opravdu morbidní obezita, no jasně. To jsme se neviděli v té době. No to jsme se neviděli, ale já když jsem viděl nějaký fotky, já jsem říkal, kdo to ten pán vůbec je tam na těch fotografiích. Jo. Takže já jsem se teď dostal na nějakých třeba 9, 8 a 90, což považuji už ke svému věku docela dobrý, ale já jsem měl celý život 70. Jo. Takže já jsem byl vlastně, když jsme se potkávali v pojišťovně, tak já jsem byl prostě vizuna, jak mi říkal Igor Bareš. Mě vždycky říkal, hele, ty vypadáš jako reklama na nějaký tábor pracovní. Já jsem byl opravdu vyzáblej kluk, ale to bylo, že jsem hodně tehdy sportoval a tohle. A teď se cítím docela dobře. A vypadáš dobře. Hostem je Mirek Etzler. A já si teda, Mirku, ještě dovolím se trvat u diet, protože zrovna ty jsi poslední, kdo by mě napadl, že bude mít někdy období, že bude jíst 2 plátky síra ráno a kilo mrkve. A tak jenom na něj zavzpomínat, jak dlouho to trvalo, kolik jsi schodil. Hele, a co tak se ti k tomu váže za zajímavé zážitky, protože no, museli být nepochybně. To teda 100% byly. Já jsem to nikde neventiloval. Takže pokud jsem to neventiloval, tak byl klid. A já jsem schodil hodně, já jsem schodil asi 28 kilo. A pravdou je jedna věc, že já jsem potom byl v jednom pořadu, kde jsem se zmínil o své vášni, která prostě u mě vznikla, to byla vášeň k mrkvi. A to jsem nevěděl, co způsobím. No, co se stalo? Protože mě začaly chodit dopisy o tom, třeba mi přišla přihláška do klubu Přátel mrkve. Jo. Vážně, to existuje? To existuje. Dokonce jsem netušil, že existuje Mezinárodní den mrkve. Jo. Ne. Jo. Takže mě zvali na nějaký mejdany prostě pěstitele mrkví, jako, abych tam promluvil na Mezinárodním dně mrkve. Přišel jsem do divadla a měl jsem tam balík a to bylo třeba 15 druhů mrkve v tom balíku. Protože jsou mrkve, samozřejmě takový, co je známe, oranžový, ale jsou i modrý, zelený, žlutý, bílý. Takže já jsem se stal takovým jako nedobrovolně takovým znalcem českých poměrů mrkve a vůbec jsem netušil, kolik lidí jako je mrkví posedlých. Jo. Takže já jsem z toho pak nenápadně vycouval a dneska se na mrkev rád podívám, ale jenom v zelenině na pultu. Takže se mohl vrátit jako jakž tak do nějakého normálního režimu? Ano, já jsem se vrátil do normálního režimu, ale nepiju teda vůbec alkohol, vyhýbám se vepřovému masu, vyhýbám se máslu, vyhýbám se pečivu a snažím se jíst zdravě.
No a co nějaké malé kašičky třeba doma? Sunarka? Ale musím říct, že... Obracím list výška. Ano, ano, to je jasný. Malé kašičky, ano. Jenomže já mám doma jedlíka. Takže on mě moc nenechává. Ale pokud pak to máme, ale... On mě moc nenechává. Samuel je prostě jako takovej, že on jí úplně všechno, jo. On se... Kolik mu teď jenom, ať máme teďka přesně? Mu bude v lednu, mu bude 17 měsíců. Ano. To znamená, už to je vlastně jakoby velký chlapec. Pardon, 19. Já vždycky nemůžu spojit. Teď měl rok a půl v prosinci, ano, takže ano, teď mu bude 19 měsíců. A já zapomínám, že rok má 12 měsíců, ne 10. Je to jasný. No. A on je hyperaktivní. On je hyperaktivní, to nechápu teda, pokud to má, ale on je úplně zabejčený a co je na něm trošku nebezpečný, on neprojevuje žádnou bolest. To znamená, on se někde bouchne a já najednou vidím, že má bouly na hlavě. On nic nepláče, ne, vůbec. On nepláče, ale on nikdy neplakal. On, já myslím, že to je taková věc dost intimní, ale já ji tady rád řeknu, když tady sedíme spolu. On se, Samuel, při porodu málem umřel. Jo, a bylo to velmi komplikovaný a nebýt prostě fenomenálního týmu v porodnici v Hořovicích, tak kdo ví, jak by to všechno dopadlo. A on si to vybojoval. A teď si to užívá. Ale on prostě si to teda... nepláče při první bouli. Ne, vůbec nepláče a hlavně on od porodnice spí 12 hodin denně v kuse v noci. On se nikdy nebudil, třeba na pití a tohleto. Takže on je ráno poměrně dost odpočatej a nastupuje poměrně dost výrazná aktivita, což mě baví. A těch kašiček jsem měl opravdu sporadicky, protože on si to vždycky doposlenil. Já si v duchu říkám, ale ne, mi aspoň kousek, ty jajzlíku jeden. Jo. Ne, sní to všechno. Mirkovi Epslerovi je, jak nám řekl, 55 a je ano. Po čtvrté, říkám to dobře, v životě tátu? Po čtvrté, ano. Čtvrtý táta, ano. Syn, dcera, syn. Dcera, syn. A takhle, dcera, syn, tak. Dobře. Ještě, že neexistuje nějaký jiný pohlaví, či další dítě, by bylo zase dvě úplně jiné. Nezapomeň, že jsme v době, kdy se objevují i jiná pohlaví. Já to sice stále úplně nerozklíčovala, ale údajně ano. Nějakých 20 dalších pohlaví. Je ale to... my žijeme asi ve světě dvou pohlaví, viď Mirku, my dva. No to bych řekl, že ano. To bych řekl teda, že ano. Já nevím, co bude zítra, ale zatím to je všechno v pořádku. Já jenom, že vlastně 4 děti není tolik. Jo, já si myslím, že byly rodiny, kde těch dětí bylo třeba 9 nebo 12. Jo. Tak je nemáš naraz, tak je máš odrostlé děti. Přesně, to... přesně tak to je. Třetí já jsem zaslechl na svou adresu takovou větu, říká, člověče, my máme tak líný děcka, že si musíme vyrábět vlastní vnuky. Mi říkal Bolek, Polívka. No a měl pravdu uličník. Jako je to trošku něco jiného, než když to bylo třeba v 35 letech. Jo. Protože já mám energie. Co je jiný, no? To právě energie mám dost, ale musím říct, že se cítím unavený. Že se cítím někdy unavený a to, že vlastně jakoby Samuel je velmi družná bytost a neustále vyskakuje. A on je sice 19-měsíční chlapeček, ale váží 16 kilo. Takže on je prostě rambousek a když ti takhle vyskočí a začne tam tancovat ti v náručí, tak najednou tu mě lupne v zádech, tu mě lupne v lokti, tu mě lupne v rameni. Kolínko vyskočí. A říkám si, aha, tak to není už úplně to, co bylo. Jenomže na druhou stranu, těch 55 let, to je takový ten zpětnej chod, tak to strašně rychle mizí tím, co on mi všechno připomíná. Co on mi připomíná na to, jak moc my jsme jakoby dospělí lidi zavalení třeba celou řadou práce a povinností zapomněli z toho světa, na který bychom neměli zapomínat. Jak on je fascinovaný prostě vločkama, který padají z nebe. Jo. Jak to chytne, kouká na to. A on teda moc nemluví zatím. Jo. On, co říká, jako jeho nejfrekventovanější slovo je toto. Jo. A on ale však má to stačí, u toho toto, on má takový jako udivený výraz. Takže on chytne tu vločku a říká toto. A já se na to podívám. Jo. A já si řeknu, sakrble, teď já jsem 15-20 let si neuvědomil, jak ta vločka je krásná. A teďka vlastně on mě připomíná takových krásných věcí. Ráno já ho vemu a koukáme z okna a tam je takový světlo, on ukazuje toto. Já se zadívám a říkám, Ježíši Kriste, já jsem to 5 let nevnímal vůbec. On učí tebe. Jo. On učí mě a on mě připomíná věci, které prostě v tom životě jsou důležitý a my akorát přes spoustu, jak říkám, toho plevelu, který máme, tak na ně zapomínáme a to je strašná škoda a já mu za to moc děkuju a jsem mu za to moc vděčný. Nevím, Míru, jestli se nedotknu nějakého citlivého tématu a třeba už je to zase jinak, nebo to je, čas běží a věci se mění, ale vím, že po jeho porodu bylo období, kdy snad
ostatní děti, byť dospěle, to vlastně úplně neakceptovali. Aspoň tak jsem to vnímala z médií, to nemusí být úplně směroplatné. Já myslím, že média prostě akorát někde, nebo respektive ty bulvární média akorát někde opakovali to, co já jsem řekl a co já jsem, protože... Ano, byla tam nějaká přímá řeč vůči tomu. No, je to jasné, já jsem prostě řekl to, že moje dcery s tím nebyly d'accord. Jo, že prostě nebyli v nějaký harmonii s tím, že prostě já budu ještě v tomhle věku mít dítě a co si budeme namlouvat, já cítím obrovskou, jestli bych některé věci v životě chtěl vrátit, tak jenom to, abych byl tehdy lepším tátou, než jsem byl. Protože já jsem byl velmi ambiciózní bytost, já jsem byl člověk, který prostě pořád trávil někde čas v divadle na natáčení a tohleto a nedal jsem těm dětem to, co jsem měl. To říkám naprosto otevřeně, bylo by ode mě farizejství říkat, že jsem byl dobrým tátou, nebyl jsem dobrým tátou a cítím to, že teďka vlastně je Samuel pro mě úplně vším. Ale moje děti pro mě vždycky byly vším. Rozumím. I když bohužel jim nevrátím to, co jsem jim prostě odebral. Máš teď šanci k tomu přistoupit jinak s tím vědomím? Bohužel až teď. Ale to říkám bohužel, říkám, nerad bych některé věci ve svém životě, i ty špatné měnil, ale tohle bych chtěl změnit z fleku, ale bohužel už to není možný. A vlastně odejdu od tématu tatínka, ale ne tak úplně. Dostanu se k tvé profesi, protože by byla velká škoda takového hráče nedotknout se tvé velké životní lásky, jako je teda divadlo, televize, práce. Je totiž pravda, že pokud ty se nějaké role chopíš, Miro, tak jak málo který herec si s ní extrémně stotožňován. Když jsme my točili Cesty domů a ty jsi mi tam byl nevěrný v Cestách domů, tak si pamatuju, že tobě nechtěli prodat ani rohlík a mě je dávali zadarmo. Prostě to se tenkrát opravdu byla obrovská vlna. A ještě větší to bylo, když si fascinujícím způsobem natočil pro Soukromé pasti Tatínkova holčička, nepletuli se epizodu, což byly ty pravdivé příběhy a velmi psychologického rázu. A ty si tenkrát pomalu nemohl vyjít ani na ulici a mám pocit, že i tam se ti i děly nějaké věci, že ti lidé stotožňovali s tak vynikajícím výkonem. Tak tím se dostávám k tomuto osudu, který herci máme. Já jsem dostal celou řadu dopisů tehdy po Tatínkově holčičce, který mě vyhrožoval. To byl táta, který sexuálně zneužíval dceru. Ano, jenom ať pojmenujeme to. A já jsem dostal několik dopisů, který mě vyhrožovali vyloženě. Jako, počkej, až tě potkám a takovéhle věci. Ale to všechno byly jenom takové jakoby nějaký písemnou formou. To se tak někdy stane, ale mně se stalo v metru, že proti mně seděla nějaká paní. A celou dobu na mě koukala. Bylo to asi týden potom od vysílání. A měla nenávistný pohled. A potom se zvedla, že bude vystupovat. A přišla ke mně a plivla mi do obličeje. A řekla mi, víš za co, pedofile. Jo? Takže to byla jediná taková jako velmi, velmi blízká věc, která se stala. Ale to je dobře. Já myslím, že média mají obrovskou sílu v tom, jakoby rušit tu hranici fantazie a reality. Mm. A že když se to poruší úplně, tak je to důkaz toho, že ta práce byla odvedená dobře. Protože nejenom byly tyhle ty negativní, ale byla celá řada velmi pozitivních velmi, věcí. Velmi to s tebou protože šlo jako to téma výkon, se hodně prostě otevřelo a mě dokonce psala paní, které bylo 65 let a kterou jako 14-letou sexuálně zneužíval vlastní otec, podotýkám. Vlastní otec a ona nikdy neměla partnera a celý život jim trpěla a říkala, že díky tomuhle tomu filmu ještě v tomhle věku teď s tím začne žena všichni odborníky a bude s tím něco dělat. Což mi přišlo jakoby strašná odměna. A smysl té práce? Jo, přesně tak. Kdyby to mohlo pohnout s jedním člověkem v životě, jednomu člověku to změnit osud, tak to má smysl. Co teď tě víc naplňuje, divadlo nebo televize, film? Co teď je takovou dominancí tvojí? Já miluju divadlo. Divadlo jsem vždycky miloval. Pravdou je jedna věc, že já jsem trošku smutný muž, protože mám pocit, že to divadlo poměrně dost dostává na frak poslední dobou. Já si pamatuju prostě období několika divadelních domů v Praze, kam byl pro mě velký zážitek a radost zajít, protože jsem tam viděl to, co mě na divadle fascinuje. A která to byla jenom, ať do toho vstoupím, no, Zcela určitě to bylo Národní divadlo. Zcela určitě v době, to bylo, kdy jsi tam byl? Přesně tak, i předtím. Ano. Bylo to divadlo na Vinohradech. Zcela jednoznačně ve své době to bylo divadlo pod Palmovkou. Určitě bez diskuse to byly třeba městské divadla pražské v mnoha situacích. Divadlo na Zábradlí. Ale já jsem do divadla vždycky chodil, protože mě fascinovaly lidské osudy. Protože mě fascinovala ta lidská bytost v tom příběhu, který mě někdo dal. Já jsem se rád dojímal, protože jsem
tak jakoby citově dost, řekněme, přeexponován a rád jsem se dojímal a rád jsem se smál a rád jsem se zamyslel. A mám trošku pocit, že dnes z divadla se vytrácí to, proč jsem tam kdysi chodil. Protože já tam vidím fresky, který ale rád vidím třeba v galerii na obrazech. Jo? Výtvarný umění mě to nahrazuje. Ale už tam nevidím tolik lidí. A vlastně jakoby ta generace těch režisérů, já netvrdím, samozřejmě vždycky ta nastupující generace přichází s nějakým novým tembrem nebo s nějakou novou barvou, ale mě to už nic moc neříká. Mě nic neříká věci, které jsou dělané jakoby na efekt, ale ten lidský obsah, nebo ten lidský podtón, tu punkvu, tu podzemní řeku, já tam necítím. A v tu chvíli vlastně mě to divadlo se mnou nehne. Já se vylékám, když tam třeba slyším hlasitou hudbu, řeknu si, hele, to jsou třeba krásný barvy, ale já říkám, já si radši pojedu podívat na Gogovu výstavu do Vídně, než abych to musel navštěvovat v divadlech. Jo. A ty herci jakoby jsou trošku nepodstatní teďka pro mě. Ale to se vrátíme k tomu, co jsi říkala, ano, divadlo bylo pro mě a je a bude snad jakoby tím nejzákladnějším v té profesi, čeho miluju. Přesto je teď něco, co tebe těší na jevišti, kde ty se cítíš opravdu hodně dobře? Určitě. Já mám moc rád divadlo Palas, v kterém mám hodně práce a tam Milan Školník, s kterým se znám ještě z Národního divadla, kde dělá Inspicienta, tak tam dělá, myslím si, dneska velmi dobrý divadlo komediální. Jo, je tam celá řada opravdu špičkových hereckých osobností, shodou okolností, ty tam hraješ taky v jedné inscenaci. Občas se tam dostavím, ano. A lidi se tam bavějí, jo. Nedělá se tam taková ta úplně nejlacenější forma komedii, dělá se tam komedie jako v dobrým režijním obsazení a dobrým hereckým obsazení, takže to mě baví moc, je to taková moje srdcová záležitost. A taky hraju v takový nádherný hře, která se jmenuje Mind Game v divadle Bolka Polívky, to dělal Petr Halberstadt a jeho společnost Stage Art, tak tam se vracím v Brně, ale jezdíme s tím i po republice, ne tak moc, protože to je závažná věc a jak známo dnes prostě ty stadiony, které přijímají prostě nějaký jakoby zájezdový představení, nechtějí vážné věci, protože lidi mají starosti a já to vlastně svým způsobem chápu, jo, protože těch starostí je opravdu hodně. A je to takový, samozřejmě dělám v muzikále. No tak to ano, my tě známe z Billboardu se Saglanem Toffin. Ano, což já. Tak já jsem chápala, že asi Kvítek Mandragory samozřejmě nevnímáš identicky jako třeba, já nevím, projekt, který děláš. Pro mě to je dřina. Muzikál, ne, a to je jiný žánr. Pro mě Kvítek Mandragory znamenala jednu věc a to, že já jsem přestal se dívat na muzikálové herce přes prsty. Protože je to strašná dřina. Ano. Neskutečná dřina. A jakoby dobře zaspívat, což já neumím. Dobře no zatančit. Ty jsi byl ve tvář má hlas. Jakže no jo, ale jak to tam vypadalo. Takže divadlo samozřejmě, nicméně, abych byl úplně upřímný, pro mě začíná dominovat taková ta energie, která volá po jiných věcech než herectví. A to je prostě to chodit po parku, chodit po městě, chodit po lese. Ty vločky. Já vlastně jsou, se samém, když chodíme se procházet hodně často do Prokopského údolí, tak já mu všechno ukazuju a ten život strašně rychle utíká. A já jsem šťastný, že si můžu uvědomovat, že ne všichni mají ten dar, že si uvědomí, jak je krásně kolem nás. Že žijeme ve světě, kde vlastně je spousta jakoby těžkostí a složitostí, ale máme pitnou vodu, máme jídlo, máme lékařskou péči, máme spoustu dalších věcí, které nám to vlastně nesmírně ulehčují. Já jsem vášnivý cestovatel a když jezdím do Asie, tak oni to nemají. Oni nemají, tam umírají děti na chřipky, protože nemají peníze na lékaře, na léky už vůbec ne. A my vlastně jakoby hodně žehráme na dobré bydlo, které máme. Mě kdysi můj brácha říkal, máš pitnou vodu, v které se koupeš. A jsou lidi, kteří umírají žízní na světě a jejich teda počerte hodně. Takže já se spíš, ano, miluju divadlo moc. Daleko radši zkouším, než hraju. Ale já čím dál tím víc miluju život. Prostě umíš si to představit, že pokud by nepřišla zrovna ta věc, srdcová záležitost, kterou bys si chtěl naskoušet, tak si to umíš bez něj třeba chvíli představit. No, bylo by to dost složité, protože jak je to celkem logický, celá řada lidí, který se živí herectvím, tak vlastně nic jiného neumí. Jo. Pokud teda umí to herectví, jo.
protože je celá řada, který se živí herectvím, ani to herectví moc neumí, ale já nevím, čím bych se živil. Já bych mohl dělat pomocného kuchaře. Jo. Jo? No, já jsem vášnivý kuchař. Já vidím, jak se rozsvítil. No, a proč ne hlavního kuchaře, proč tam pomocného kuchaře? Protože bych nedokázal vařit pro ty kvanta lidí. Já uvařím tak pro 10, ale kdybych to jídlo, které udělám dobře pro 10, měl udělat třeba pro 100, tak tam by už byly trošku problémy s dochucením a to, a hlavně bych vařil strašně draze. Ale že pomocný kuchař, tady se nám rýsuje ta alternativa. To by byla alternativa. Divadlo nešlo dobrým směrem. Já bych mohl být nějaký horský boudě a prostě no, jasně připravovat knedlíky a omáčky a takovéhle věci. To a vaříš doma teda tím pádem? No já, jenom já vařím doma. Já vařím strašně rád, aby je to taková moje velká vášeň, ale říkám, jako já mám rád, celý život jsem měl rád život, ale teď ho mám rád asi mnohem víc, než jsem ho měl dřív. Máme úplně už jenom poslední chviličku, ale to by mi neodpustil Tonda můj, který tě má strašně rád, zná tě z natáčení. Taky Tondu, no. Často tam chodil a vždycky vyprávěl, že Mirek Etzler, tenkrát ještě Miuek Etzwell, v té době má největší zážitky ze světa, z života. Tak je něco, co bys mu a dětem, které to zajímá, poslal jako nějak vzpomínku na tvé cestování, třeba jak se krotí krokodýly, abych zůstala v nějaké paralele tvého filmu, bych, nebo něco jiného. Já bych, pokud bych měl v sobě tolik troufalosti, abych mladým lidem mohl něco doporučit, tak bych jim doporučil to, aby jezdili 100% ven. Aby se nebáli, že existuje Itálie, existuje Francie, ale taky existují takové místa, jako je Borneo, jako je Sumatra, jako je Java, které jsou vlastně velmi bezpečný a velmi krásný. A tam se naučí mnohému. Jednak se dostanou do velmi blízké blízkosti s divokými zvířaty, což třeba na Sumatře a na Borneu. Já jsem byl s orangutanama, potápil jsem se s velerybýma žralokama a s takovýma nádhernýma věcma, jako jsou ty obrovští rejnoci. Jo. Ty krokodýly manty obrovský, to jsem zažil krokodýly v Belize. Ale hlavně, aby se podívali na ty lidi. Protože ty lidi tam žijou ve strašné bídě, nebo velmi často ve strašné bídě, ale jsou šťastní. A tam si uvědomí, že ten život je přece jenom, nemusíte být úplně obklopený tím nejluxusnějším, tím nejdražším. Ale musíte si zachovat v sobě tu míru, která bude vždycky hledat radost a štěstí. A to bych jim doporučil, protože to je věc, která je strašně obohatí a ukáže jim, že život může být nádherný. Zachovat míru. A zachovat míru Etzlera, protože jsi krásně mluvil v blízkých setkáních. Já jsem moc rád, že jsi mě Teresko pozvala, protože to pro mě bylo takový... Já tě mám moc rád, víš, a já kdybych byl mladší, tak já bych tě uháněl, jo? Ale už jsem starý pán a už se do toho pomůže. Jak jsi nám řekl, už nejsi ten proutník. Přesně tak, takže moc děkuju za pozvání, bylo to krásný. A taky děkuju lidem, kteří to poslouchali, protože bez něj by to nemělo smysl. Ano, je to tak. Předávám se, tady máš skleněnou kostičku a blízká setkání jdou za všech okolností i bez proutničení. Takže tak já ti za ně děkuji, těším se na každá další pozdrav. Samuela, Helenku, všechny měj se krásně. Měj se moc krásně. Mirek Etzler byl náš dnešní host. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.